Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u druhého pohledu na hru Šílenost, teda chtěl jsem říct MacPixel. Ano, první pohled měl spoustu dislikeů, na druhou stranu spoustu zhlédnutí. Takže hádám, že se vám video líbilo, ukázali jste jej kamarádovi, podívali jste se na video vícekrát, takže zkusíme ještě jednou MacPixel číslo 2. Také točím z toho důvodu, že MacPixel je v obrovské slevě, myslím, že na Steamu stál nějakých 16 korun nebo něco takového. Takže pokud máte zájem si hru koupit, můžete, já na kopu starého dědu mě si nevšímejte a jdeme na věc. Kapitolu 1 a 2 mám myslím za sebou, mám? Odehráno, poraženo, výborně, takže jdeme na kapitolu 2. Ale, pozor, počkat. Jasně, takže tohle, ano, výborně. Takže jdeme na druhou kapitolu, zmáčkáme druhé čudlítko a jsme na Jurském parku, nebo někde. Baby boom. Fajn, doufám, že nebudeme explodovat nějaké děťátka. Doufám, že to znamená to, co si myslím, že to znamená a co by to znamenat mělo. Stromeček. To je vždycky dobré znamení, to je vždycky dobrý začátek. Fajn. Kačátko, můžu ho sníst? Nemůžu, tak co kdybych ho dal na ten oheň? Uhasí se to? Ne, shořelo mi kačátko a máme kuřátko. Aspoň nebudu muset hledat oběd na tomhle pustém ostrově. Díky bohu, aspoň tak něco. Výborně, takže jsme v domečku. Načítá se televize. Co kdybych. Oh, shodil jsem televizi. Nedivím se, že to všechno bouchlo. V té televizi byla totiž bomba. Je to jasné. Zoo, nebyli jsme v zoo? Ne, to byl bazén. Byli jsme v bazéně. Jasně, takže zoo, hele, tady injekce, co kdybych to bodl do té chlape, tady máš injekci. Ne, tak si bodnu žirafy. Žirafo, tady máš injekci. Ona to olízla, snědla nás a přežili jsme. Nevím, jestli se dá považovat za úspěch to, že jsem byl sněden, ale nic nebouchlo. Všude přítomné UFO, bezvadné. Tak jo, co to tady je? Co čumíš, ty smrade jeden, co to máš na hlavě? Tomu říkáš vlasy? Dobrý, tady je počítač, čudlíko. Tady si ho vem a bum. Dobrý, tak tohle neprošlo. Přišli jsme o jeden čtvereček. A jsme v domorodé chatičce, kde se blízká uvnitř, ale ok. Dělá se na telku, hele chlape, ukaž mi, dej mi tvoji čepici. Ta čepice je moje. Tak jsem to čepice je moje, dobře, televize, dívej se, na tady máš televizi a vem si ji. Máš ji na hlavě. I přesto jsme bouchli, krucifísek. Nevadí, budeme se snažit, abychom... A vlak, no jasně. No jasně, budeme zachraňovat jedoucí vlak. Hoří, tak co kdybych to uhasil? Jo, MacPixely, přesně takhle funguje hasící přístroj. MacPixelíčku, ty jsi ale trotl. Ty jsi chodící stělesnění idiota. Nevadí, máme tady kačátko, my si musíme připravit oběd nebo uhasit bombu. Teďka si přesně nejsem jistý. Co kdybych prostě zkusil vytáhnout ten kabel, co? Ne? Tak, co kdybych na to zkusil dupnout? No vidíš, mám jiskřičku v ruce. Bezva. Zakránili jsme oheň, prostě jsem ten oheň ukradl. Jsem zlý MacPixel. Tak, co pak jo, tady se vlastně díváme, jasně. Tady máme tu televizi, takže co kdybych vzal tu brokovnici a prostě zastřelil tohohle týpka. Tady máš brokovnici. Střel do televize, loading nikdo nemá rád, ale tohle není řešení. Pokud vám načítá nějaká hra, nemusíte do ní hnedka střílet zbraní, tohle není asi moc fajn. Fajn, takže jsme zase u toho chlápka, kde je. Tak co tady máš, koš a dej si ho na hlavu. Ne, ježišmarja, bomba, snězí. OK, ale našeli jsme bombu, musíme něco udělat s tou bombou. Třeba jsme, když se, no, uvidíme. Tak, co pak tady máme, jasně, to je ten chlápek. Co tu na mě čumíš, ty zmetku? Víš co, tady běž pryč. Otevřel jsem okno, tady máme čerstvý vzduch, těsně předtím, než umřeme. Není zač. OK, teď musím přijít na to, jak uhasit oheň. Ano, jasně, já to na tom týpkovi. Hele, na, tady máš, vem si to, kop a vem si to. Tak si to vezmu já. Někdo si to vemte. Já to neumím uhasit. Klape, no tak já ti ukážu zač toho stéra. Počkat, tady něco. A pozor. Ale i přesto nic, nevadí. Snáha byla. Teďka musíme přijít na to, jak přeskočit loading obrazovku. Co kdybych zkusil něco zapojit? Loading, není tady nějaký ovladač? Co kdybych zkusil otevřít dveře a jdeš ven? Hele, účet za peníze. Notice, loading failed, haha. Loading failed? Hodil bombu do televize? Bomba zkratovala? A nevybuchla, výtečně. Skvělé. Už máme tři, ještě tři chybí a máme to. Teď musím přijít na to, co s tím. Tak co kdybych zapl kopírku? Ofotím si zadek a těsně před smrtí si užiju trošku zábavy. A možná někoho naštvu, nějakou sekretářku, která to po mně bude čistit. Těžko říct. Jo, a teď jsme tady. Víš co, vezmu telku a hodím ji pryč ze dveří. Bomba! Nebo párek. Sněz to. Jo, břicho.
pojmulo veškerou explozi a jsme v bezpečí, díky bohu. Tak, ale co tady s tímhle, chlape. Tak, já tě jen tak kopnu provizorně. Tady hoří, hele. Načurám tam, no jasně, taky možnost. Uhašeno. O, pohroma zažehnána. Výborně, máme dva čtverečky, teď to nesmím pokazit, teď musím přijít na to, co udělat. Dobrý, tak máme čas, máme myslím 20 vteřin na každou misi, tak. Kytka, do koše. Tak, bum, výborně, máme tři čtverečky. Co to znamená? Jo, tři čtverečky, to znamená, že dostanu bonus. Výborně. Jo, tady je někdo, nějaký retardovaný McPixel. Tyjo, to bylo boží bonusové kolo, to si zapíšu dneska do deníčku. Milý deníčku, tak dneska konečně. Podíváme se na statistiky. Nejdéle mi trval tenhle barák, no jasně, ale jinak nejkratší hnedka žirafa na první pokus. Super, bezva, jedeme dál. Takže jdeme do prvního patra. Jedeme do prvního patra, tam, kde jsme ještě nebyli. A fotbal, kopneme si do balónu. To bude fajn. Boom, šakalaka, no jasně, proč ne? Save the day, to je téma dne. Budeme zachraňovat dne, budeme se snažit. A co to UFO tady pořád lítá? Tak, fotbal, hele, chlapče, nebo ženská. Co je? Aha. Tak se mi to nepovedlo, na první pokus nevadí. Supermarket. Budeme nakupovat. Fajn, ženská, co je? Tady je exkrement. Rozkopal jsem exkrement. Proč mě tohle nikdy nenapadlo v reálném životě? Prostě jít do obchodu a to všechno tam, rozkopat tam exkrement. Možná protože je nikdy neprodávají. A, dynamit. Zkusíme zapnout vodu. Nebo taky si začnu blbnout s vodou a počkám, až exploduju, taky dobrý. No jasně, proč ne, dá se. Ach, to, budeme zombíkovat. Budeme zombíkovat, budeme dát DayZ. Tak, zombík, tady je tvoje ruka. Vem si ji, tady si zapomněl svoji ruku. Na, vem si tu ruku, a hodím ti tady, víš to, skoč pro ní. Nechci vědět, co se tam stalo. Ne, fakt to nechci vědět. Lodička, tada! Mě zajímalo, co je to poslední, hele bomba, tak zkusíme to připevnit na kotvu a nebo vypít bombu. Co se to stalo, proboha? Já to nechci vědět, splněno, máme čtvereček. Jsme ve vesmírné lodi, vypadalo to jako všechno jenom nevesmírná loď, nevadí. Škoda, engine, přehrývá se na motor, tady je pivo. Co tak, kdyby si vzal a dal vetrovcovi pivo, napij se. Tak se napiju já, počurám tě a bouchneme. Proč ne, že jo? Jsme ve vesmíru, ahoj. Přišli jsme o čtvereček. U všech čtverečků. Tak teď musíme přijít na to, co udělat. Co kdybychom mu řekli, ať kopnu do toho. Kopni do toho, kopnu do tebe já, kopni do mě ty. Ne, tady mám balon. Kop. Mám balon, hele, vem si ho ty. A kopni ho někam. Ne? Škoda, nemohl ho kopnout někam do vesmíru, jak to fotbalisti dělají, když kopou penaltu. No, ale teďka bychom měli přijít na to, co udělat teďka. Tady nějaký rostok, já ho zkusím vypít. Ne, tak ho zkusím bolit exkrement. No, tak to se teda nedivím, když to bouchlo. Sakra, tohle by mělo bouchnout. Exkrement a zelená tekutina to vždycky bouchne. Vím z vlastní zkušenosti. Dynamit, dobrý, takže dynamit zkusíme kopnout do dynamitu. No, výborný nápad, že mi to nenapadlo hned, McPixely. Výborně, ok, takže teďka jsme zase na hřbitově, teď musíme přijít na to, co udělat. Zkusíme se tam podívat. Ale, týpek, dynamit. Dobrý, tak tohle evidentně není řešení. No a teďka musíme přijít na to, co s tím vetřelcem, protože teďka si nejsem jistý, jestli bychom to měli udělat. Co kdyby jsem to pivo zkusil dát tady. Vylít to do motoru a bouchnem. No já myslím, že jsem si zasloužil bouchnout, protože lít pivo do... Jak se vůbec pivo dostalo na vesmírnou loď? Jak jsem se tam dostal, sakra, já? Ale to je jedno. Tak, míč, kopneme si. Tady máš. Hop, a je pryč. No, jak to bylo jednoduché, máme čtvereček. Máme čtvereček, teďka musíme přijít na to, co udělat v supermarketu. Paní, napijte se. Napijte se. Explodovala ona. Měla nějakou výbušnou náladu dneska, hádám. No proč ne, že jo? Tak a teďka co tady? Kopat do dynamitu nebudeme. Co když jsme kopli do toho? Tady je mýdlo. Tady máš mýdlo, chlape. Namýdlím ti záda. Těsně předtím, než umřem, ať si čistěnky.
s bojem 2 čtverečky. Měl jsem vás rád, stejně ty bonusové kola jsou tady tak divné, až to hezké není. Dobrý, tak zkusíme si přečíst, co je tady na náhrobku. Nic. Zkusíme si přečíst, co je tady, kopneme do něj. A sakra, potrestal mě Bůh. Buďme rádi, že jsem jenom explodoval. Mohlo mě postihnout třeba, já nevím, chudokrevnost, něco takového. Tak si zasloužil za rouhání. Dobrý, co je to tady? Proč jsem to udělal? Já už vím, co tam máme udělat. Fajn. Tak pane, nebudu ti mydlit záda. Zkusíme zapnout další vodu. To je světlo? Proč je ve sprše světlo? A proč je ve sprše světlo ve tvaru sprchy? Proč já se ještě vůbec ptám? Pane bože, tahle hra mě naučila jenom jedno, a to je neptat se na tyhle věci. Zombíku, pojď sem. Kop. Ne. Ruka. Kop. Umlátím ten hrob. A zmlátil toho týpka, co měl tu bombu. Výtečně. Tak, teďka tady vím, co máme udělat. Snad teda. Vezmem pivo a zkusím ho nalít na motor, aby se přestal přehřívat. A nebo taky ne. Tak to tam počurám a hotovo, vyřešeno, výborně. Máme 2 čtverečky, teďka by bylo dobré získat ten třetí. Budeme 3 čtverečkáři. No ale otázka zní jak. Mýdlo a dynamit, jasně. Proč do toho kopeš, ty vole? Ježišmarja, máš v ruce mýdlo a ty do toho kopneš. Mohl to třeba pomýdlovat, já nevím. Nebo mohl přijít komu dynamitu a udělat stípnout to. Ne, chápu, tak se osprchujeme, víš co, když jsme tady. Spousta mýdla, mydlinky a i přesto jsme bouchli. Jasně. Tak to většinou bývá. Zkusíme to mýdlo vyhodit oknem. Ne. Zkusíme to mýdlo zapnout světýlko. Ne. Tak počkat, tady jsme to zkoušeli. Kopat to nebudeme. Tady máš mýdlo. Ne, nekopej do toho, už prosím tě. Prosím, už do toho fakt nekopej, už mě to štve. Neuvěřitelný kretén ten McPixel, do všeho hnedka by kopal. Tak, chlape, na. Že mi to... Ale no tak, tohle bylo celé, co jsem měl udělat od začátku. Mohl jsem mít 3 čtverečky. Tak, co mi trvalo nejméně? Nejméně jsem měl tu loď, nevím, co se tam stalo, nejvícekrát, jasně no. Sprcha. Tak, jdeme dál, a na ultimátní kolo, locked? Musím získat zlato ve všech. Sakra. Jo, dobrý, takže tudy asi ne. No a poté se podíváme na kapitolu života, teda jestli bude další polet. Na třetí kapitolu života McPixele, kde nás čeká. Au, díky moc, to bylo příjemné. Budeme, tady jsou na zemi nějaké věci. iPhony, Darth Vader, Ufon, Batman, Mario, někdo. Jo, počkat, tam mám být, aha, já jsem myslel, že jo. Aha, takže Batman. Batman je vždycky fajn, Batman je super, kop do Batmana. Dobrý, tak si vezmeme tady čudlítko. A zkusíme to dát Darth Vaderovi. Tak Ufonovi, tak tomuhle týpkovi, tak Batmanovi, Mariovi, týpkovi, děťátku, a pozor, lístek. Výborně, tohle byla asi jízenka. No jasně, aha, už to chápu. Takže musíme zachránit den, ale jenom se v rychlosti podíváme na to, co nás tady čeká. Jsme na mraku? Ahoj bože, jak se máš? Víš co, tady máš peníze za všechnu dobrou práci, kterou jsi mi splnil. Do boha se nekope. Jo, mám peníze, nemusím zničit svět. Možná nebuchneme. Splněno. A dva čtverečky. Pro boha živého, to vypadá jak něčí. No, takže démoni. Tady máme elixír X, já ho vypiju. Zkusíme ho nalít do tady tohle nesmyslu, co? Tak jestli to teďka nebouchne, tak už nevím. Pozor. Někoho jsem vyčaroval a stejně jsme bouchli. Jupi, přišli jsme o čtverečky, fajn. Pak tady máme dům, opět domeček, před kterým je tančící na stromě. Krava má v zadku dynamit. Tak ho prostě vytáhnem, ne? Možná jsem zachránil svět. No ale jo, máme to. Vytáhl jsem jí ze zadku od cásek. To je většinou, ježišmarja, to je ďábelský úplně, ta velryba si říká, někoho dneska zabiju. Pirát, děcko, pilulky, dáme pilulky dítěti, na tady máš pilulky. Ne, to je pepř. To je pepř, kdybych věděl, že to je pepř, tak to udělám jinak.
No asi jsme ji trošku naštvali, no. Ne, nevadí. Tak co tady máme dál? Kouřící budku. Tak, tady se nám kouří, hele, klíč a já radši otevřu, ne, protože přece jenom, nebo kytara, zahrajem si nějakou, tady máš. Skvělý nápad, Stero, skvělý nápad, Stero, kopnout někoho do rozkroku, to už jsme tady dlouho neměli. Tak, creeper, no jasně, Minecraft, tady máš diamant, creepře a snězo. A snědl mi i ruku, ale možná nebouknem, jo, bouknem, takhle funguje Minecraft, kruci, fix, proč jsem ho nikdy nehrál? Tak, tady jsme v nehezkém prostředí. Čau, ďáble. Au. No tak. Co jsi měl na obě, chili? Tak chili jsme to nezvládli. Takže musíme, tady to je jednoduché, tady musíme popepřit, tady tenhle boxovací pytel. Tak, ona kýchne a vyplivne i tu bombu ven. Ečich! Tak, a nikdo nebouchne, akorát, že my se utopíme, ale to už je asi jedno, že jo? Máme čtvereček. Tady, no, počkej, to je kytara? Tady máme. Tak, ty dobrý, kopat do barelu s nápisem benzín, ne, guess. Bude buď to plyn nebo benzín, těžko říct. Ale řekněme, že to je benzín. Tak, a tady, creeper, creepře, čau! Hodný creeper, on chce pohladit, celou dobu chce jenom pohladit. On má málo lásky. Nemá, ten zmetek je než škaredá. Krucifix, já si ten Minecraft budu muset zahrát, abych věděl, co mám dělat. Tak, co ty tady? Napíse. Je to tvoje, přece jenom vymyslel to ty. Ježišmarja, ty vypadáš hezky. Ale i přesto jsme bouchli. Zajímavý Lekvar X. Upřímně řečeno velice zajímavý. Teď musím přijít na to, co tady udělat. Co kdybych vzal a tohle zkombinoval, ne? Ne. A můžeme si zahrát těsně před smrtí. Na. Přivolal jsem déšť. A uhasil jsem oheň. Nic se nestane. Výborně, MacPixelku, výborně. Z téhle hudby mi hrave. Tak jo, Minecraft. Co tam bylo? Krumpáč. Nemám krumpáč? Nemám žádný krumpáč, že ne? Co když ten diamant prostě vzal a snědl ho? Ne? Tak co když ho dal někam úplně jinam? Creeperovi někam ho dávat nebudu, ten už bouchne. Co se dělá v Minecraftu? Já nevím, co se dělá v Minecraftu. Tady máš do nohy. A bože můj, na mojí noze diamant. Ale jo, vždycky jsem chtěl na nohu diamant. A bum. To je zmetek. Pitomín creeper. Tak, co tady s tímhle, ale to už se přestává být vtipné. Ok, co když se ho napil? Nemůžu se ho napít? Určitě? To jsem nechtěl. Musíme nějak uhasit ten oheň, nebo musíme nějak uhasit ten kotel. No, ale furt nevím, co dělat s creeperem, sakra! Co kdybych mu zkusil dát na druhou nožičku? Tady máš nožičku, tady, nem si ho. Tak mu dám na tuhle a zkusím ho pohladit. Hodný creeper, pohlaď ho. Pohlaď ho, ne? Tak ne. Pitomý creeper. A to je přesně ten důvod, proč nehraju Minecraft. Tak jo, zkusíme otevřít prostě tady tenhle barel. Tak, co to tady máme? Polívečka, dám si. To stačilo? Jasně, snížil jsem tlak, ono to nevybuchlo. Dobrý, co když mu šáhl na nohu? Ta noha moje. A přestal fungovat. Tak takhle se hraje Minecraft. No jasně, že mi to nedošlo. Takže dámy a pánové, já vám tímto velkrát děkuji za pozornost u druhého pohledu na MacPixel. Pokud se vám toto video líbí a máte zájem o další pohledy, definitivně nezapomeňte sdílet toto video, poslat je kamarádům, lajknout je a já doufám, že se společně uvidíme i u dalšího videa.